to na YouTube. No, mám taky, nás taky. Vy taky jdete na YouTubeko. Smrdí. Podržu, bude byla. Je to král. Jdeme. Šmídí. Jdeš na YouTubeko. No ty taky. Ty taky. Ty krámu. Jdeš. Vole prý. Jo, někde tady Natal, tady super, vidíme, ano, výborně, jdeme dál. Au. Tady je Kuba a pikáte. Točím celou dobu a budu celou dobu s budeme, dobrý. Jdem se. Pikáte.